Trenére, máte za sebou úvodní kolo MOL Cupu letošní sezóny. Jak byste ho zhodnotil v podstatě proti svému domácímu Červenému Kostelci? Tak první poločas určitě panuje spokojenost. 5-0 poločas vynikající. Bohužel si myslím, že ten druhý poločas jsme už neodehráli tak, jak bychom chtěli, tak s takovým zaujetím, i když na konci těch šancí bylo dost, kdy domácím trošku docházely síly, ale první poločas dobrý, druhý už horší, ale ta atmosféra, ty lidi, který sem přišli, to, co jsme čekali, nějakou tisícovku, tak přišlo ještě víc a bylo to nádherný. Bylo tady zhruba 1500 diváků, takže určitě musí být spokojenost vás jako šéfa místního oddílu. Tak já uvidím, o poločase mě říkali, že tady je nějakých 1300 lidí, myslím. Uvidíme, až se to celý sečte. Já musím poděkovat teďka jako předseda oddílu Červený Kostelec. Musím poděkovat všem, kteří se o to tady postarali a myslím, že makali hodně. A až na tu jednu vložku si myslím, že jsme to zvládli dobře. Všechno ve vašich očích v pořádku. 3 góly na straně Pázlera a Zorvana. Samozřejmě, dokud hrál Pazy, tak jsme tam byli takový údernější, silnější i s Láďou Martinem, který byl agilní na té pravé straně, ale i levá strana první poločas nám hrála dobře, ale myslím si, že pod takovým dojmem jako těch 5-0 bych řekl, že to trošičku dětkovatilo, jak já tomu říkám, už se hrálo tak jakoby s brzdou zataženou až ten závěr. Si myslím, že byl v pořádku, brankář domácích Kobos si asi zachytal potom ke konci a víc věcí jsme neproměnili. Samozřejmě je brzy obdržená branka. Martin s Pázlerem určitě chyběli ve druhé půli, byl to záměr šetřit na první kolo teďko s Táborským v pátek? Bylo to rozložení sil. Děkuji za rozhovor a se těším, až se daří.